Dobrý den. Děkuji za výzvu. Každá výzva je pro ně motivace. To neexistuje, my si nemůžeme dovolit takovýhle harakery. Já to mám místo prášku na spaní, takže abych bych aspoň usnul po takovým špatným zápase, tak si jedno dám. Nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exibovat. Dostane Ceres. Velký Ceres? No samozřejmě. Tady se sa o svoje můstvo. Moje muslo hrálo velmi dobře a tvoje to bylo trapné. Trošku citu do toho, do toho fotbalu. Děkuji, mějte se. Děkujeme. Dobrý den, ahoj, dlouho jsme se na českých a slovenských trávnicích neukázali. To ale neznamená, že by kouči bez angažma otáleli. Dokonce jsme v úplných týdnech měli co dělat, abychom všechny nové tváře zvládli přijmout. Vedlivé oko nad všemi kouči bez angažma drží. Vilko, ahoj. Ahoj, Johnny. Takže kromě vlastně naší anglické verze, tak jsme tady zpátky s naší rubrikou tady českého a slovenského fotbalu, která bude odteď taktéž pravidelná. Budeme se snažit každý týden vám doplňovat nové informace, jak o českých a slovenských klubech, tak vlastně teď samozřejmě aktuální euro. Ale zkusíme trošku doplnit vlastně to, co se stalo tady za, za dobu, co jsme tady nebyli a ve stylu toho, když si chcete zrekapitulovat tady film třeba do jedné, do dvou minut. Tak co se stalo na slovenských trávnicích v uh, zhruba dva měsíce, kdy jsme, kdy jsme nenahrávali. Mm -hmm. Takže Ružomberok ovadil slovenský pohár a zahra si v Evropě. Trenerovi Trnavík Šparíkovi bylo do plaču, kvůli poháru obetoval ligu. Nevyšlo mu to, ale našťastie mu to vyšlo aspoň v lige. Uvidíme za chvíli, prečo. Gerson Rodriguez medzičasom skončil Slovanie Bratislava. Talent nestačil. Juraj Kucka okomentoval Gerson Rodriguez za slovami Je to stratený prípad, Rozbíhal kabínu. Kmotrik prehlásil, pre raz klubu sú nevyhnutné zmeny. Otázka je, či odíde aj tréner Weiss. Ten chce konkurencie schopné mužstvo v Európe. Otázka z nie doruča mu to. Robert Polievka sa po dvou mesiacoch vrací na trávníky a zabuje o euro, dokonce aj skóroval. Pred posledným kolom Kozák skončil v Košiciach, novým trénerom sa stává Gary, Komárno oslavilo postup do nejvyšší súťaže v baráži. Prečo pokažila posledný zápas a v baráži si nakoniec nezahral? V ní sa stretli Michalovce s Francom Strakom a Petr Žalkou. zaujímavý zaujímavý ťah vyhodíť manažéra před posledným kolom vyšiel, no a víťazom baráže sa stal samozřejmě Franc Straka. To je velká správa, velká vec. Takže Petr Žálka si po dlhých rokoch nakoniec v Nike Žilina prehrala v poslednom kole s Dunajskou stredou a stratila miesto v Európe, Dac a Trnava v Európskej lige, teda tam ich uvidíme. Čavrič, Mak a Valiant nepocestujú na Euro? Kto má šancu zobojovať o miestenku v pohárovej Európe? To sa dozvieme v dnešnom podcaste. Zaujalo ťa niečo z týchto všetkých vecí? No tak určitě bych vypíchnul Frances Traku, který vlastně Jek. dokázal nakonec udržet, uh, udržet ligu. A košil do baráže nakonec, třeba ano. povedať. Uh -huh. A já myslím si, že je to vlastně i dobře, že košice nespadly, protože je to mm. prostě finančně silný klub, nový stadion. A vlastně, co jsem tak poslouchal, tak i fanoušci Slovanu dokonce si přeju, aby košice vlastně byl silnější, aby jako pomohli zvednout uh, uh, trošku nějakou prestižní ligy, protože na to mají rozhodně potenciál. Ale Michal, bylo budeš na ten ťah odvolat manažera vlastně před posledným kolem? Hmm. No ale tak očividně to pomohlo, mm -hmm. <laughs> takže, to takže to nakonec vyšlo, ale vidíme, že třeba v Premier League, tak jak jsme se docela častokrát bavili o tom, že když odvoláš toho manažera příliš pozdě, tak častokrát to nedopadá, ale zase když je to takhle jenom vyloženě ten jeden zápas, tak mm -hmm. to může, může mít jako ten, ten boost a může to být ten manager bounce, jako jako známe, no. Mm -hmm. Ale že jo, třeba nepovedlo se to, to tenhle muž, když před finále poháru odvolali Mourinho a Jasné, tam úplně ta trofej nedopadla. No? no, to nedopadlo. Jinak že... hm. v Evropě, teda Dunajská streda a Trnava, hlavně Aha. Žilina to extrémně pokašlala a v poslednom zápase proti Dacku prehrali a tím pádem ztratili městěnku v Evropě. A pamatáme si, ještě když jsme točili pravidelně, začínala Liga Boli na druhém místě urobili velký výpredaj a vidíme, že nakonec to byl taký spád, alebo taký pád dole, že vlastně se nedostali ani do Evropy. No, no. Nakonec se jim vymstilo to, no, že, že mají ten každoroční výprodej, no, možná vlastně mají hmm. dva výprodej každý rok, ja, no, vlastně le, leto i zimu. Leto, zima. A... <laughs> <laughs> Máš prostě akce jak v Mountfieldu nebo kde. No naše <laughs> prostě... právě, no naše no. právě. V zimě vypredáváš bazény a v letě, nevím čo, něco zimné. <laughs> No, ja <laughs> no například, nevím, to Aj. je jedno prostě, ale yes. vidíme, že se to fakt žilině nevyplatilo a podle mě mm -hmm. absencia v evropských súťažech bude citelná. Mm -hmm. A samozřejmě mě nejvíc tak uh, uštěpačně zaujal Gerson Rodriguez, toho jsme tu rozobrali. Jo, ale ale ty výroky i e managementu. Mám pocit, že motrik mladší tak mluvili o tom, že, že to bude vlastně jako docela drahý omyl a že, že mm -hmm. o tom nevěděli. Že vlastně všichni novináři na Slovensku prostě psali o tom, jaký všichni má problémy a on, on řekne, že o tom nevěděli. To mi přišlo no. jako, že strašně zajímavý. To je strašně zajímavé, hlavně, že už keď přicházel, tak už v prvom podcastu jsme zrobili, že čo má na rováši a všetko. Však prostě to stačí, když někoho scoutuješ nebo někoho ti doporučuje ten agent, však jen zapnout Google. Vy si dáte google hmm. gerson Rodriguez a prvé, čo vám anglicky google prostě vyhodí alebo čo vám vyhodí google po anglicky, tak je to že je obviněný. Jako, <laughs> čo hmm. viac potrebuješ, ne? A že je to problémový hráč, ktorý prostě však, kde príde má problém. to, neviem, či to je už fakt totální amatérizmus alebo len taká naivita, že niečo šplechnuť. že jsme o tom nevedeli, neviem. Ja by som bol asi radšej ticho ako šplechnuť, že jsme o tom nevedeli, lebo potom fakt vyzeráš dost tak amatérsky, no. Nebudeme se uh -huh. klamat. Souhlasím, uh -huh. no. Uh, no, vlastně dostaneme se dneska ještě k hodnocení sezóny Slovanu, a potom na to určitě navážeme další slovenská témata. A teď mm, teda vlastně repre, k tomu. tomu Přesně tak. A samozřejmě právě nominace a nějaké informace, právě, které se nám teď vyrojily před blížícím se eurem. Ale zkusím tedy teď doplnit ten český kontext, tedy vlastně toho, co se událo od našeho posledního dílu, ve kterém jsme vlastně probírali to, jak vlastně Plzeň uválčila ten, ten důležitý bod pro vlastně český koeficient proti Fiorentině. A zároveň potom vlastně Plzeň zvládla i ten souboj proti Slávy, který možná Slávy vlastně hodně zkomplikoval cestu za titulem. Ale od té doby tak se událo strašně moc věcí, ať už vlastně jak na hřištích, tak i mimo ně. A tam Je tam i spoustu mm. kausy, jak už tak bývá pro český fotbal, a vlastně i ten slovenský, vlastně docela zvykem. Ale začíná, začínáme tím, že trenér Svědík oznámil, že končí ve Slovácku a naznačil, že se dá od fotbalu pauzu a půjde na operaci. David Douděra prodloužil smlouvu ve Slávě do roku 2028. Saskovka Šance se stále, oficiálně stala generálním partnerem České ligy, která od příští sezóny ponese jméno právě téhle společnosti. Jan Nezmar formálně vstoupil zpět do struktur Fachru a a komise s ním okamžitě zahájila disciplinární řízení kvůli podezření s ovlivnění ligové soutěže. A výsledek zatím neznáme, to se samozřejmě týkalo jeho působení ve Slávii. Jan Kuchta se, do, se dostává do formy a faroušci Sparty čím dál častěji vytahují pokřik Kuchta Belmondo. Začíná se hlasitě mluvit o jeho jasné nominace na Euro. Slavě remizuje Solomoucí a Sparta jde do nadstavby s náskokem. Tvrdí ujistil, že odvolání Trpišovského nehrozí. Vlzeň, mezi tím i přes heroický výkon celého týmu, ale hlavně Golmana Jedličky, vypadla ze čtvrtfinále Evropské konferenční ligy. Jan Bořil překvapivě prodloužil smlouvu ve Slávi. Kováč se domluvil s Libercem a v Pardubicích začínají hledat nového trenéra. Kozel na severu končí. Ladislav Kretí se čím dál více spojuje s týmem v Bráchy, tedy Žironou. Další zkušený hráč podepisuje novou smlouvu, tentokrát Jan Mikula v Liberci. Miroslav Kobek si řekl, že si, ještě jednu pozeň, <laughs> že si ještě jednu, sezónu v Plzni dá. A ještě v průběhu posledního kola v základní části byl Liberec v live tabulce ve skupině o titul. Konečná remíza Slovácka Budějovicích je ale poslala jen do prostřední skupiny. Spartanští fanoušci dorazili do Olmouce v počtu 4,5 tisíce lidí a obsadil legendární, povětšinou prázdnou, mušli na Andrově stadionu. Jindřich Trpišovský se stal rekordmanem v počtu vítězství na hlavice týmu České nejvyšší soutěže. Překonal Pavla Vrbu. Krocholu se blíží boj o korunu střelců. Uchází se o nich chytil Birmančevič, Kuchta, Šulc a také Václav Jurečka. Derby dopadlo remízou. Šance na titul už jen teoretická. Rozebírá se lpění na hráčích z úspěšné e a neodvážný scouting. Pavel Šulc dává proti Slovácku. Dukla Praha si zajistila účast v příštím ročníku šance ligy. Petr Rada se sníženým trestem za rasistické urážky bude bez fotbalu pikat jen tři měsíce. Finalista německého poháru Kaiserslautern uplatnil obce na Davida Koloče z Bajníka Ostrava. Ostrovský klub dostane 12 milionů korun. Kontroverzní společnost Prago Sport, která dlouhá léta za pochybných okolností překupovala televizní práva na Českou ligu, vyhrála alespoň ten na streamování ligy mimo území České republiky. Zaplatí za to nižší desítky českých korun. Kajrenen se zlomil nohu. Birmančevič válcuje ligu. Hradec Králové ovládl a rozdá si to s mladou Boleslaví o poslední místenku v Evropě. Sparta získala titul, oslavy na Boleslavském stadionu kontroverzně zarazila policie. Rozdělá se diskuze o nepřiměřenosti bezpečnostních opatření na fotbale. Spartě slaví a Ladislav Krejčí podepisuje dres s antisemickými symboly. Hráč se od jakého rasismu distancuje a podpisu lituje. Sparta vyhrává i domácí pohár. Fanoušci se rvou na hrací ploše, debata o nepřiměřenosti bezpečnostních opatření na fotbale utichá. Kouči se jim v polize, saňák z Olmouce do Pardubic. V Olmouci bude trenér Jenotka na Slovácku se nejpíš uchytí do u 19 km vest. Do poháru Baník a mladá Boleslav, králem střelců Václav FIREčka. z ligy padá Zlín, Karviná České Budějovice si svoji ligovou příslušnost uhájili. Huh, tak co zaujalo tebe? Mně se páčí, že si povedal, že to má být na minutu. Jo, tak I to, to jsem tak asi nedoměřil. Prejďa, alebo kolko. <laughs> <laughs> No, tak všetko stalo, se toho stalo hrozně veľa, pojďme si úprimne, já ja jsem na některé věci už tak zabudol a při některých jsem se tak, tak, jak se uh, pousmial. pousměl, uh, Krejčí a samozřejmě pousměl s tými podpismi. to je velmi dobré, hmm. že toho lituje. Uh, potom samozřejmě, aby sme začali futbolovo, tak uh, Plzeň, Fiorentína, tak to bylo také, že velmi smolné, velmi jsme fandili ty pozní pozdní nevyšlo to. Mm, ale zase tam bylo jasný, že Fiorentina nebyl jako jasně lepší v tom zápase a ja byla fakt jak to... štěstí a jedlička, že, že to jako dotáhli do toho prodloužení. No, no jasné, prostě defenzivní výkon bráníme, betonujeme, ale povedzme si upřímně asi by nám to v tomto případě jako nějakým československým fanoušikom bylo úplně jedno, či se tam prostě ta pozen dostala ubetonovaním, alebo prostě to je jedno asi, jako všichni by jsme povedali, že jsou tam a že předvedli dobrý výkon defenzívny, tak že hmm. nebudeme si klamať, takže v tomto smere, smere velká škoda. No a potom ty hlavné udalosti, to je titul, kvalifikácia do Evropy. Fakt se toho stalo hodně, no, ty znížené tresty za ten rasismus, vela kontroverzie hmm. v tom československom futbale, tak vela hmm. kontroverzie. Je to tak, no, vlastně ať už chceme nebo nechceme, tak stejně budeme trošku bulvární, protože, protože vždycky z nějaký ty kauzy vylezou, no. Mm -hmm. ale je to tak a, a tak no mě docela zajímalo i to ten pragosport že vlastně, uh, že se do toho pořád i tak nějak, nebo někdo jim to možná ulil že aspoň teda jim nechali te, ty práva na vlastně vysílání mimo Česko no, sice samozřejmě to, to nebude nějak jako velký no trh nef... že, no právy, mě zaujímalo, že hmm. aký velký je ten trh právě tak možná, možná na Slovensku že jo, se asi jako nějak po očku někdo sleduje třeba Českou ligu, může být A možná okay. Češi v zahraničí že jo No, ale... tak si zahraničí asi. A to no, taky no, no, asi ale... se kouknou přes, přes VPN, nebo něco takového, takže. Mm -hmm. no, právě. No, to mi. By... No, nevím. Když to mm -hmm. něco stojí, tak asi tam musí být nějaká ta základna lidí, kteří to sledují. Mm. Ale asi nic nějako speciálně zajímavé, no, v tomto směru. To je ono, to vždycky bude prostě v každém, v každý zemi nějaký vyloženě fančmekr, který si nějaký tyhle ty pro ně v jako bizarní ligy prostě podívá. To je jako, kdyby si ty sledoval, prostě, nevím... Uh... Azerbajdžan. No, Azerbajďan, přesně tak. To největší fanoušek mm. mě v Čibaku. Mm -hmm. <laughs> <laughs> ale, ale jinak... Mám na jazyku také podrip, do fanoušek čel Chelsea, že oni si možno budou naštudovávat prostě a. nějaké ty týmy, v Kazachstáně <laughs> mm. a podobně. Ale, Může být, no. <laughs> Něj no. to asi vedeno. no, sa. se. Mm -hmm. Přesně tak. No a takže můžeme se zahájit vlastně takové hodnocení sezóny. Pravděpodobně stihneme asi jenom uh, ty největší uh, týmy vlastně v nadcházejících týdnech a začneme právě mistry uh, obou zemí, které teda se snažíme nějakým způsobem pokrýt. A v Česku to byla Sparta. A ta získala tady 87 bodů a stačilo jí to mm. na první místo. Byla to rekordní sezóna. Uh, mám pocit, že ani uh, v samostatní jako české soutěži více bodů uh, zatím uh, ne, nikdo nedazbíral. Uh, vlastně 80, pardon, 82 střelných gólů, 30 obdržených, goal difference tedy plus 52, stejně jako druhá Slávě. Dokonce jsem našel i tabulku pro Českou ligu na expected points. A Ale... tam vlast... yes, na naše oblíbená Pokročila statistika. Yes. Jo, jo. Na Slovensku bohužel nemají nema, neměl nemáme, nemáme. Hledal hmm. jsem. Yeah. A dokonce vlastně na základě Expected Points tak slávě vyhrála ligu vlastně o dva body, ale Sparta zkrátka dokázala v těch reálných zápasech ty body uváčit lépe a tím pádem vyhrál ligu. Nejvytěžovaní hráči Brankář Vindal, a útoční hráči Kuchta s Birmančevičem a samozřejmě tyto tí, hráči byli mezi těmi nejproduktivnějšími a k ním se samozřejmě připojil i Lukáš Hraslín, takže celá ta trojice vlastně Birmančevič, Kuchta, Hraslín a Lači Kajrinen jako vlastně ten double pivot a v podstatě jediný záložníci po většinu zápasů, tak nazbírali hodně, hodně asistencí. Ale zkusím uh, se zeptat tebe, tedy, uh, co tě vlastně jako nejvíc zaujalo na, na Spartě, uh, hlavně teda asi v té jarní části a co by si to tak jako vytvrdil ze, uh -huh, ze, svého, ze svého pohledu. Tak já jsem jako nejvíc samozřejmě registroval Spartu, hlavně teda jednak závěr o, o ten titul, ale tak samozřejmě pro mě jako pro nějakého člověk, který se stále do toho nejako dostáva, nejako sa to snaží čoraz viacej vnímať, tak samozřejmě výkon z party Praha proti Galatasaray v Európe. Uh -huh. To je niečo, by som povedal, fakt obdivuhodné. A ešte možno viac preto, že ak, neviem, či viete, ako to dopadlo v turecké lige, ale ak neviete, tak si fakt otvorte <laughs> proste flash score, neviem, sofa score, čo používate a pozrite sa na to, ako ta liga dopadla a ako bol Galatasaray dominantný a ako tesné to bolo, ale dokázali to vyhrať. Že hmm, to, hmm. Možno vtedy, keď sme si tak rozprávali, sme si povedali, no tak Galatasaray to sú tí, ktorí nejako, neviem, vyradili Manchester United, ten slabý Manchester United v Lige Majstrov, hej, že kvalifikovali sa do Evropské ligy. Ale jo, ale tak, se na to tam už... e, jako, není čas s Barnem, že? Hmm, hmm. ale keď sa na to pozrieme ešte teraz aj optikou tej ligy, tak to je neuvěřitelné já si to tu už schválně asi ještě aby som nepovedal nezmysel ale ak se nemýlim, to byla nějaká 102 102 bodová sezóna myslím uh -huh. v ich ponímaní druhy na to můžu nějako navázat začal uh -huh. na Jo, rozhodně. Vlastně, jak jsem mluvil o tom dvojzápase s Galatasarayem, tak to taky považuji vlastně za pík toho spartanského jara, protože vlastně po všech stránkách to bylo nakonec jako vzrušující, protože ať už ten výsledek, že se jim podařilo postoupit, ale i předvedená hra, kdy vlastně, vlastně neustoupili moc a dokázali přehrát hlavně Galatasaray, hodně těžili z toho, že v této sezóně jsou mnohem jako fyzičtější a vlastně se tak nějak v tomhle aspektu dorovnali tu slávy, že už s nimi zvládali dobře běhat a hodně z toho těžili i v, v Evropě, kde přece jenom ty týmy, který uh, těží zvlášť jako z toho talentu hráčů, který si můžou dovolit, hlavně, ty turecký týmy jsou tím pověstní, tak potom uh, vlastně uh, je může přehrát tým, který to má založený na nějakým prostě propracovanějším systému a fyzický hře a prostě hodně běhání a tak dál, takže uh, Jednak tohle, ale oni k tomu samozřejmě dostali tu nastavbu a taky mají prostě ty na standardní hráče, vlastně ty, co jsme zmiňovali, že jo, tak prostě ta, ta útočná trojice, a i záložní Kajriny je podle mě jako úplně klíčová osobnost toho týmu, ten hlavně, jak dokázal zapracovat i na svý jako fyzický, na tom fyzickém aspektu hry, on strašně zrychlil vlastně oproti minulý sezóně, což jako není úplně zvykem, že prostě 25-26 letý hráč najednou je schopen vlastně se přepravit jinak, než byl doteď zvyklý a jako přizpůsobit se té fyzické hře, no. Že to se nepovedlo skoro ani Klopovi s Tiagem v Liverpoolu, že jo. Takže, takže tak, no. Našel si svoje statistiky. V 102 bodů pro Galatasaray, Uh -huh. 99 pre Fenerbahče, s tým, že Fenerbahče nedokázal vlastně Galatasaray niečo konkurovať, konkurovať jim dokázali, ale nedokázali ich predbehnúť ani po tom, čo Fenerbahče prehrali iba jeden zápas za celú sezónu. Čiže uh -huh. 102 bodov Galatasaray, iba 3 remízy a 2 prehry v celej súťaži. Ko, to je neuveriteľné, keď na to pozrieš terajšou optikou, že čo dokázal Galatasaray vlastně v Turecku, uh -huh. ako boli dominantní a že prostě Sparta, dá se povrát, vyklapala doma vyklepala. Jo, ten domácí ten ten zápas prostě... zvlášt. No. Mm, to je prostě ten pík. Už jsme rozprávali ještě o tom zápase vlastně s Liverpoolem, že tam to bylo také no, první zápas pre diváka mm, a mm. druhý no, to už bylo jen také, že to už bylo jako Exibiční no? No, mm. zápas. Toto, toto možnost s odstupem času samozřejmě nějaká škoda, ale mm -hmm. vidíme, že to dopadlo pro Spartu dobře. Možno když mali ty zápasy nějaké v Evropě, tak ta liga by byla pro nich náročnější a možno by to nevyhrali. Tak to si pověme, že vyprášili Galatasaray, zahrali se s tým Liverpoolom za odmenu a, a ukázali v té Evropě, že prostě mají nějaké místo, ale vidíme, s čím je to spojené vždycky, že jako mm -hmm. náhle takýto tým urobí prostě nějaký úspech skončí sezóna a vidíme, co se v té Spartě děje, alebo bude dělat. Přesně tak, dostaneme se k tomu. Já bych ještě zmínil hmm. právě ten moment, co jsi zmínil. Jedna, která tu v podstatě jako, jako potupnou porážku vlastně s Liverpoolem, no ten dvojzápad celkově, byla jako asi velká rána na jeho hráčů i celého týmu. A navíc tam byla vlastně vtěsněna i ta porážka 4-0 proti Plzni. Takže vlastně tam bylo vidět, že dostali jakoby velký, velký direkt a docela dlouho se z toho sbírali. A pak vlastně hodně. Podle mě to je klíč klíčová vlastně část celé té sezóny, mm -hmm. že i když potom měli dost špatné výkony, vlastně byly to zápasy Hrade, Český buděvice Bohemka a potom Iremisa s smaru Boleslaví, tak z těch zápasů dokázali vlastně ztratit jenom dva body, i když to vlastně bylo pro ně. Uh, vlastně jako složitý z, toho pohledu, že jako nepředváděli úplně dobrý výkony, ty týmy se i na ně docela dobře, dobře připravili a, a, ne, a oni ty zápasy povětšinou jako zvládli s, výjimkou té remízy proti Boleslavi. A vlastně když tohle to těžký období překonali, tak potom se zase jako dokázali nahodit, Kuchta začal střílet góly, Birmanče většinou úplně nesmyslnou formu, že na tom jaře a vlastně no Už, už to dokonce, dokonce ligy ne, ne, nepustili. Samozřejmě jim potom pomohla svými ztrátami Slávě, ale tak vždycky ty ztráty nějaký přijdou a vlastně Uh, to, ten titul letos vysel fakt hodně vysoko, protože ten druhý tým uh, totiž Slávě vlastně uh, měla taky jako, dá se říct, jako rekordní sezónu uh, druhého týmu, že ty, ty mezery uh, jsou často krásně. 85 prostě... bodů. Hm. Uh -huh. Přesně tak, takže jak jsem mluvil o tom Fenerbahce, tak podobně vlastně challengeovala i Slávě a i o to vlastně cenější ten titul pro Spartu je. I vlastně v kontextu třeba té minulé sezóny, kde prostě možná i právem bylo jako to, že, že Slávě byl, měla lepší tým a Sparta prostě si to tak jako fakt na sílu urvala, byly tam prostě nějaký sportní, sportní rozhodnutí rozhodčích a tak dále, tak tehle titul je vyloženě jako uh, fakt vyhrál prostě nejlepší tým té tý ligy tým. a dokázali to Slávě překonat. Souhlasím. Mm -hmm. mm -hmm. no. Yes. A vlastně během té zimy tak se jim podařilo uh, vybrousit ty, ty neduhy, které měly vlastně, uh, na podzim, uh, kromě toho, o čem jsem mluvil, což uh, je ta jako intenzita oproti slávy, takže uh, oni měli že tu, tu výbornou jedenáctku a neměli třeba úplně to rozšíření k k kádru jako na takový úrovni, tak uh, se jim to podařilo rozšířit, i když uh, prostě ty posily typu tuci nebo Solbaken nebyly úplně ideální tak podle mě no, dokázala, můžeme aspoň můžeme. Částečně, jo, dokázala aspoň částečně uh, vlastně zastoupit ty, ty hráče, který chybily. Hlavně třeba, když se zlomil nohu právě Kajrinen, že uh, jako buď, buď dovolili těm hráčům se odpočinout, anebo je aspoň jako zastoupit tak, že pořád dokázali ty zápasy zvládat. Tak a, a nebo minimálně ušetřit cíle ostatním na, ten, na to úplný finále liginu. No. Takže takže tak. No. Uh, a co se nepovedlo, tak uh, vlastně možná takový jako daň za úspěch, že ono, to, co se jim povedlo, tak zároveň je trošku uh, může být teď vlastně ten, ten, ten jakoby neúspěch, protože budou muset ty hráče možná i trenéra že ho, pouštět. Uh... A nedokázal vlastně zlomit slávy ve vzájemných zápasech. To si myslím, že je jako takový rest do dalších sezon. A vlastně celkové zápasy v té top trojce, tak že to, to, tu sezónu zkrátka zvládli díky tomu, že zvládli všechny ty ostatní zápasy, ale zápasy s top trojkou ne, ne, nedokázal do, do, dovést do, tí, do těch vítězných konců. A samozřejmě Červený. Budeš jako neúspěch, jako zápas proti Liverpoolu? No, byl to, to jako velká... No, jako, je to průser. Hmm. Mm -hmm. jo, jako byl to, byla to rána prostě, že Hlavně prostě na sebevědomí těch hráčů, tak to muselo mít nějaký vliv a viděli jsme, že i mělo. Ale tak výsledkově určitě vlastně ne, že Tam jde jenom o to, že jak vlastně ten zápas jako probíhal, že třeba zápasy Liverpoolu ve skupině, tak teď si nespomenu přesně na ty soupeře, ale byly to prostě soupeře na úrovni Sparty, tak je dokázali vytrápit víc a vlastně s nimi i získat nějaký body. Tam myslím, měl Las Klins, a, a další Ale vlastně nevím, super. že jako, uh -huh. jako, alebo či ich šetril nějako uh, Jurgen. tak, taky hrál docela v silný, v silný, v silný sestavě. Hrál v, silný stávěn, v já si to popravdu uh -huh. jen a já jsem tu Evropskou ligu no Liverpool jsem tam nesledoval uh -huh. já si tam pamětám ten dvoj zápas <laughs> proti Spartě a tam jich uh -huh, Jurgen uh -huh. moc nešetril. jako <laughs> no, no, <laughs> no. povedzme. Ano. No. Přesně tak, no. A možná se mu to, že ho vím, nakonec i v Lize, tím, že potom Atalanta je vybouchala. Ale... Totálně vybuchala. Je. No, Koho by si označil uh, jako nejlepšího hráča a proč u Birmančeviča? Ano, <laughs> yes, Birmančevič. Jako, uh, samozřejmě teď se mluví o tom i novináři, prostě, že uh, tak nějak je Česku zvykem, že musí si prostě odehrát aspoň ty dvě sezóny, aby tě pustili ven. Mm -hmm. Ale představ si, že teďko Birmančevič prostě na euro dá tři, čtyři góly. Tak jak by budou odolávat potom nějakým nabídkám prostě z mm. Francie, Německa, Itálie. No, jasný. Takže... Takže jako hmm. bude, bude, to těžký udržet vlastně ten tým, protože je ale by to jasný, že A oni tam opci u nějakou, ne? A to byla asi nějaká Aha, povinná jo. asi, ne? Uh, nebyla povinná, ale uplatnili vlastně obci, uh, hmm. na, na, odkoupení, takže Birmančevič až teď je vlastně jako kmenovým hráčem z party, ale tak to neznamená, že by ho nemohli obratem vlastně poslat dál. Podobně no, jako teď ten, že jo, uh, z Betisu, tak taky vlastně ho koupili z Barcelony a okamžitě ho poslali do Crystal Okamžitě ho prodali pryč, no. Hmm. Mě že kolko může být jako jeho cena. Já jsem si tu vypísal jeho statistiky v rámci IBA ligy. Tam má hmm. 14 plus 10, ale už nějako jako on má 22 plus 12. Kolik hmm. by mohla být jeho hodnota? A tak, takhle tebe jako, tak, to tak, tak, tak Top hráč český ligy a ještě je to jakoby ofenzivní hráč a ten top hmm. defenzivní hráč jako Sobeć Krejčího, tak jde do Žirony za nějakých 13 milionů eur. To už jsme skoro Hidwigou tak takzvaně? No, takže Tíky pushing. <laughs> Uh, myslím si, že tam už je to jako dohodnutý, jenom, jenom se prostě čeká. Že hit uh, we go soon. Uh, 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 <laughs> <yes>. <laughs> okay. No, mm. takže tam to vyloženě jako uh, uvidíme, jak tohle to dopadne, ale to tam je jako by vyloženě hotovo. Ale Birmančevič, tak tam by mohl být prostě třeba jako podobná cenovka. On je asi trošku vlastně starší oproti krejčímu, nějaký rok, dva. Uh, je to přece jenom 26 hráč. No, tak krejčí má 24, 25. Něco takového. Mm. No, jako 10-15 určitě. Že máš to, že... do... 10-15, pojďme si úplně tak, jako v Premier League velmi ale hmm, hmm. z 5 milionů v České ligi je zase dost velký rozdíl asi, ne? Mm -hmm. Právě, no. to ale jako Sparta nemusí prodávat, že jo? Takže oni si tohoto částku úplně v klidu můžou říct, že jo? Co mm -hmm. znamená, že nemusí a prodávat? Samozřejmě, no, že tak... nemusí, ale je tu mm -hmm. asi nějaká těch těch uh, penězí prostě, to, to je asi, asi no, jasný, fakt. No jasně, a tak už jeden velký prodej minimálně máš a pokud teda to, co jsem, ty nejnovější zprávy jsou takové, že i Prisk by vlastně měl jako odejít za nějakou, no, nějaký odstupní, to, to je nějaký zhruba poloviční, to, co platil Liverpool za slota, to by platili kolem mm -hmm. deseti a údajně je teď jako ta, ty nejnovější zprávy, že chce Sparta za něco, něco okolo 4-5 milionů eur. Mm -hmm. ta, a máš tam jeden ten velký prodej krejčího, takže jakoby nepotřebuješ prodávat a navíc tam máš tu vidinu toho, že se chceš dostat do ligy mistrů a Sparta jako není bez šance v tomhle i když jako začíná ve druhém předkole, tak je to v té uh, mistrovské části, kde, kde, jsou přece jenom jako lehčí soupeři. A mám pocit, že by mohly být i jako nasazení, uh, minimálně jako v tomhle kole a i v tom třetím by, by mohli teoreticky být nasazení. Takže... se špekulovalo o Vítíkovi, dost hmm. intenzivně spojení s vlastně, Neapolem, To další ještě odchod? Yes. Či už to je strašně veľa odchodů? Lebo... No právě, Pažme oni si, si op... jako nemůžou dovolit to prostě rozprodat, jo? Takže oni potom no, můžou jasné. říct prostě stop, a, ale bude to těžký zvlášť jako ve chvíli, kdy, kdy třeba neodejde, kdy odejde ten trenér, tak vlastně ty hráči na něj jsou jako nějak napojení, že? a i kvůli němu vlastně, uh, jako se, se dokáze dostat na tu úroveň, úroveň, na který jsou. Takže v mm -hmm. momentě, kdy, kdy tam ten trenér bude jako nový, tak těžko říct, jestli už tam budou mít jako tu počáteční motivaci tak silnou, jako kdyby prisky zůstával. Jako zůstává mm -hmm. v tom klubu. Takže jako může Jasné. to být hodně těžký a hodně to bude záležet prostě na umění Tomáše Rosického a dalších lidí, kteří budou ty přestupy řešit. Tak aby vlastně se to nerozsypalo pod point, rukama. Že? Taký point, že vlastně veľa možno hráčů po Eure nadobudně taku cenouku, Samozřejmě některý se ještě možno vyšvihnou, ale je tu šance, že některý hráči fakt po tom Eure nadobudnou takou cenouku, kterou už možno v kariére alebo minimálně počas účinkování Sparty nikdy nenabudnu. Nikdy nenadobudnu. Mm -hmm. hej, lebo prostě Sparta by musela udělat už fakt velmi velké úspěchy, aby ty hráči ještě išli za věcej. Ale Myslím. to euro je taký prostě bonus k tomu, že plus mm. miliony, tak to je fakt možná. A když také... je to prostě mladý hráč jako vytík, že jo? Například. Hm, kdyby on se prostě dostal do základu, odehrál celý turnaj, ještě by se podařilo třeba postoupit ze skupiny nebo nie, nie, nějaký mm -hmm. prostě ještě udělat třeba nějaký kolo of v Playoff. No. A najednou jako vystřelí úplně neuvěřitelně, že No jasné. Pozorám, že koho tam mají v Srbí v, na tom Eure, či to je nějak zjazdné, alebo nie je to zjazdné. Ještě jednou promiň, teďko, co jsi říkal? Že koho mají Srby na, na Eure. Jo, e, Angličany, nebo ne, ne, vlastně Angličany mají slovince, já jsem to měl kolik šeškově Už scouting vyčleněný. <laughs> jo, jo. Ale mají Angličanou. Jo, takže je to jo? stejná skupina. Je to stejná skupina. Hmm. Slovinsko, Dánsko, Srbě a Anglicko. Dáš jeden kola angličanům, asi nahypovaný. No, to je jednoduché. No, no jako to, tohle, tohle bude rozhodně těžký, no ještě, ještě vlastně budeme to probídat asi v souvislosti s tou, s tou novinací, potom kdo, kdo jak jasné. bude hrát a tak dále. A, ale spíš to, ten, co ten Priske, no. A, co byste udělal jako s, být Spartou? jako, on sám jako domluvený už na podmínkách vlastně s nordem. Držel bys ho to jako za každou cenu, anebo by si ho pustil a spolíhal by se na to, že buď teda by zůstal Lars Fries jako jeho asistent, o čem se hodně mluví, on na, na druhou mluví? stranu on jako, on jako vlastně, když byl v, v pozici toho hlavního manažera, tak byl v Bčku Brentfordu, Brandfordu, potom vlastně uh, v uh, Alborgu, Věborgu, Věborgu, vlastně v těch, těch dánských týmech a mitulenů. Mm -hmm. A vlastně v žádném z těch, z těch klubů jako neměl úplně dobrý bilanci a docela jako, rychle se pakoval jako hlavní kouč. Takže nevím, jestli mm -hmm. tohle bude jako ideální volba. A jestli vlastně dokážou najít nějakého m, jako důstojního nástupce, který by dokázal navázat na tu práci pryského. Mm -hmm. Takhle rychlo. Tak... My jsme už rozoberali vlastně, že ta další sezóna bude fakt klíčová, aj skrz ty financie, skrz tu příjemnou kvalifikáciu. Hmm. Po, chápeš, takže uh, keď ti nevyjde manažer, tak asi můžeme povedat, že můžeš na to zabudnout. Hmm. Čiže toto je nějaký podle mě dost závažně zásadný point. Na druhé straně asi všetci chápeme príského. Prostě realita je píste, taká. No. Jednak finanční, že... ale jako v tom potravně řetězce je prostě Feynord pořád než Sparta. No jasné, že je vyšší. Ako, hmm. Já tu mám takovou hodnotu kádru, kolko mi vyhodí při hmm. Feynordě. A plus netřeba zabudat, že Slot jako manažer Feynordu, jako úspěšný manažer Feynordu, urobil krok do Liverpoolu. Hmm. To asi priamo zo Sparty neurobíte. Samozřejmě možno prískem to nevýjde, vyhorí a he, bude rád, že se vrátí do tej Sparty. Když to mám takto povedať. Mm -hmm. ale jako te, oni ten, oček... no, jo, oni tu roz, ten rozdíl podle mě hodně stáhli, dejme tomu, za ty poslední dvě sezóny jakože Sparta versus Feyenoord že třeba, uh, zvlášť Ako když je to osoba vlastně, ale že, že třeba z, uh, že Priske by se mohl uh, dejme tomu uh, dostat do Brentfordu, kdyby prostě vyhodili Franka tak si dokážu představit, že by Priske mohl být kandidát ale mm -hmm. je pravda, že s Feyenoordu prostě můžeš rovnou do toho úplného top -týru, do toho velkoklubu, přesně tak Když mm -hmm. to z Sparty, zo Sparty asi těžko takže a prostě holandská liga, ta je prostě vždycky nějako na radare, či už pre hráčov, aj pre manažérov. Prostě ten hák išel za Jaxu priamo do Manchester United, vidíme slota, který jde priamo do, do Liverpoolu, to, tam už, to už je prostě ten světový futbal, máš nějaké väčšie financie na druhé straně. Tak jako se slot nějako naviazať na, na prácu Klopa v Liverpoole, tak aj Slot samotný je v Holandsku velké meno, víme, že tam vyhral po uh, dlouhých rokoch ten pohár, takže uh -huh. aj ty máš nějakou prostě ambíciu navězat na tu vlastně, prácu ne, Slota. A byly druzí z PSV, ne? Letos. Ano, letos byli druhý a minulý rok vyhrali titul. Uh -huh. Uh -huh. Hej, takže aj ty máš nějakou ambiciu, sice trošku to je nižší ambicia, samozřejmě porovnávat prácu Klopa a prácu Slota v tom Fejnordě, ale je to prostě stále ta holandská liga, kde je ten Ajax, kde je to PSV, nevím, potom tam jsou ty týmy typu Alkmaar, Twente, Schede, bylo myslím v této sezóně vysoko. Takže to je pro mě neporovnatelné prostředí financie, celkovo práca, kvalita mužstva, prostě, asi si to chceš zkusit, no. Mm, mm, mm. Ale zase chápu Spartu, kdybych dal ten druhý pohled, že vlastně v, tě, v tom českém prostředí, tak ty nejúspěšnější manažeři za poslední roky, což je prostě Trpešovský a Vrba, tak ten jejich pomyslný vrchol byl vlastně účast v lize mistrů, Takže vlastně mm -hmm. tohle to ještě jako prysky mu chybí a vlastně i teď fanoušci to tak nějak očekávají, že minimálně jako, že by mělo jako k tomuhle dojít, že, že prostě ten tým je natolik dobrý, že na to prostě má. A, a je, je, jakoby škoda, že, že, ta nabídka přišla už teď, protože byl by to takový jako logický, logický, závěr tý, tý, toho angažma. Kdybychom to jako takhle brali, že kdyby ta nabídka přišla příští rok, tak, tak samozřejmě by to byl jako ideální stav, ale v tuhle chvíli zase z pohledu, z pohledu pryského, tak on si může říct, že příští sezónu už ta nabídka přijít nemusí že? Jo? a nemusí se otevřít tahle ta možnost. Takže... Hmm, já ale nechcem Ještí. být zlý, ale on má vlastně s Feynordom už, ak se danou tu práve tu skupinovou fázu Ligi Majstro, takže on mm. si tu Ligu mm. majstrov zahra tak či tak. No a na to zahra ale... Ko, ne, tým... ale že týmom, tam nedotáneš nedotáhneš tam ten svůj projekt, který jsi teďko dva roky budoval. Že? To je z... sice pravda, ale on už tam rovno skočí s jiným projektem. To je mm -hmm. tiež, těž, by som mm -hmm. povedal, že nie velmi od No jasně. Takže ono v každém směru je to prostě jednoznačně velká příležitost pro něho, takže já si chápem, že on tam chce jít. Chápem asi, že Sparta urobil všetko, co je možné, aby si ho nejako udržala, ale ako, ako si ho udrží, keď raz tam ten manažer chce ísť, tak väčšinou býva zvykom, že toto už je ten najmenší problém. Nějak odstupné sa dojedná, hmm. najde aj sa nejaký kompromis a, a je vybavené. No. Ale ja som... poviem, že ako, v Spartě ti prostě, a to, to nie, to je nejaká urážka, v Sparte ti na hrote behá kuchta, hmm. ale vo Feynorgi ti tam bude behať Santiago Jiménez. Hmm. Jež prostě, to, to jsou fakt velké jména, to jsou hráči, kteří mají ambici hrávat v Premier League. Jako... Za mě to je jasné. No. Ale tak hmm. vidíme, jak hmm. to nakonec dopadne. Jo, ale hlavně, jak, jak se tím... scéna... jako, že, ako, že, ako s tím Sparta samozřejmě poradí, to nás bude zajímat samozřejmě no. ještě viacej. Uh -huh. uh, přesně tak, až už to bude s Priskem nebo bez, uh, tak vlastně uh, Sparta tedy začíná v tom druhém předkole Ligi, uh, ligi Mistrů. S tím, že vlastně uh, soupeři může být Flora Talin, uh, FCSB, SB, tedy uh, Šťahov Bukureš, Klaksvík, Šemrok mm. Rovers, Lincoln, Red Imps, uh, New Sense, Pjůnik Jerevan, Riga, pe, uh, Petroklub, Hinčeští, tedy další rumunský klub, AFC Balkany a další vlastně jak vymenoval. co nějak Tak z těch týmů, co jsi vymenoval, tak, mm. tak ta Steaua zně, vlastně, takže má nějaké jméno, ale z si mm. asi pohoda, ne? Jo, a vlastně i za poslední roky mám pocit, že hodně upadla uh, to FCSB, že oni tam měli že toho, toho hodně bojovatého majitele, že to fakt mm -hmm. jako hodně, hodně pumpoval, že dostávali se i do, uh, občas do Ligy mistrů, jo. ale no, minimálně Evropskou ligu vlastně hráli, ale že, že to už není ta, to FCSB, který jsme znali dřív. No, no jasně taky. Nejvíc myslel ani nasaděný. Nejvíc mě zaujal tým Borac Banja-Luka. Takže <laughs> ně, něco takového, kdyby dostali. Uh, tak by to nebylo určitě od věci. A to je skvělý ale... ten tým. To by bude nějaký Macedonsko, Bosna. Oblansko? Bosna, Bosna, Bosna okay. mm -hmm. No a vlastně tím můžeme přemostit třeba i k Plzni, která může vlastně ve. Vlastně třetím předkole Evropské ligy, kam se dostala jako, jako třetí celek a vlastně posunutí kvůli tomu, že Sparta vyhrála Pohár, tam může dostat docela už zvuční soupeře. Trabzonspor, Rijeka, Serkobrugy, Maribor, Servet, Ženeva nebo třeba Lugano, ale vlastně některé ty týmy budou hrát ještě své předkola, takže to ještě není úplně jistý. S tím, že Slávě vlastně díky těm posunům a díky svým koeficientu, tak byť v té nemistrovské části, tak i jako druhý tým se dostala vlastně před Sparta. V těch předkolech. Takže oni začnou, začnou až ve třetím předkole nemistrovské části Ligy mistrů a můžou narazit na uh, nizozemský Twente, belgický Royal Union San Žiloha, Žiloha a, a vlastně další týmy tam můžou potom dorůst, třeba Murin nebo Fenerbachče nebo Dynamokie v Partizan Bilehrad, a nebo cool. opět Lugáno. Takže to už jsou zajímavý jména, který bude muset mm. Slávě při, při případné účasti porazit, ale pořád to není jako ten úplný uh, top týr, který by a vlastně, který na ně vyčekal potom v té samotné lize mistrů. Takže to je, tam tretí, a jo, je to, uh, třetí a potom ještě čtvrtá fáza? Jo, je to třetí a potom ještě to čtvrtý, to je to playoff o ligu mistrů, s tím, že vlastně už je to tak, že uh, ze třetího a čtvrtého předkola, když vypadneš, tak z obou těch předkol jdeš rovnou do skupinové fáze Evropské ligy. A Evropské ligy? Jo, jo, jo. Je to takhle, že vlastně nemusíš hrát to další předkolo. A už Takže Slavia padáš. má v podstatě jistou městěnku v Evropské jo, ligy. Tak. Přesně tak, tak. to je super, tak to je super. Tak to tím, jsem ani že už tak se to vypadává rovnou. a Spartě v... Stačí, tady... že... jo, Spartě stačí porazit vlastně jeden tým a je bude na tom stejně. A tak to ještě je. T... Jo. tak to je paráda. já jsem právě myslel, že v třetím to ještě bude nějaká konferenčná liga. Mh, to je myslím že v tom pár let to Možná to bylo už vlastně minulý rok poprvé, nebo ještě ten předchozí, ale vlastně není, není to dlouho, ale dřív se vlastně musela hrát po vypadnutí z toho třetího předkola ještě předkola v rámci té Evropské ligy. No. Jo. ok. No, a ještě, je ještě jenom doplním, že pokud Slávě postoupí, tak jim uh, dalšími soupeři můžou být, kromě těch, které už jsem zmiňoval, tak Salzburg a Lille, což by samozřejmě mm -hmm. bylo, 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 ještě těžší. No, no jasná. A, no, a ba baníček, to <coughs> aha, aha, Tam to vždycky záleží, jak se ty francouzský týmy vyspí na přestupovém období, vlastně na tom přestupáku, protože jsme viděli, že, že Lance prostě udělal druhý místo, ale pak prodali Opendu a další hráče a, a vlastně spadli docela výrazně. Ale pojďme tady na Slovensko. Slovan tady bude hrát vlastně první předkolo ligy mistrů a v minulé sezóně tady v rámci Niké ligy byly první 73 bodů nejvytěžovanějšími hráči Bajreč, Bari, Borjan, Barsegian a nejproduktivnějšími právě Tigran, Barsegian, David Strelec a Čavreč tam zůstal, i když vlastně nehrál to jarní část. Po sezónu. Takže, přesně tak. A vlastně pak se to, potom se tam ještě předali hráči, hlavně teda Marcelli, který dostával víc prostoru v druhé, hmm. polovině sezóny. A Tolič. Tak co nám řekneš o Slovanu a jejich, jejich sezóně? No, tak byla to sezóna asi by jsem povedal podle očakávania. Čo se minimálně teda týká Nike ligy, to je asi každému jasné, prostě Slovánik je do sezóny s tým, že jednoducho ide vyhrať ligu, to je prostě něco, uh -huh. s čím se už tak vopred ráta a něco, že když se neudeje, tak to už musí byť fakt velký šok, však už majú myslím, a teraz střílám, alebo tak fakt ťahám z, z ďaleko z hlavy šest titulů v rade, sedem. Hmm. Myslím, že to je Já mám šest. pocit, že teď, když jsem poslouchal teď nějaký, nějaký, podcast, tak, jsem, hmm. sly, tak tam vlastně říkali, že vlastně jenom tři země, že tam tahají vlastně ty, ty série díl. Jsem to právě Evropského povedať, fatalu. že vlastně tím, hmm. že Bayern nevyhrál ten titul a tak, tak vlastně Slovan v Evropě patří vlastně k týmům, které mají jednu z nejdelších sérií v rámci svojej domácí soutěže. Takže tam to už je fakt také, že můžeme to označit slovom, že farmářská liga. A ten náskok vlastně na Dunajsku středu byl 15 bodový za 32 kůl. a to ještě by som dodal, že Slovan tam mal takú dost, by som povedal, že na svoje štandardy, zlu sériu, tri prehry v rade, hej. Uh -huh. A aj napriek tomu to skončilo 15 bodovým rozostupom. Uh -huh. Kedy to Slovan fakt vypustil a vlastně prehrával zápasy, Dunajská středa všetky ty zápasy zvládla. Takže samozřejmě takýmto spôsobom možno povedať, že to bylo 24 bodov. Však myslím, že jsme rozprávali, že Slovan získal titul jako jeden z nejrychlejších v celé historii. Takže v tomto směru to bylo také klasické. Na jistotku prostě vyhráme ligu a budeme se snažit něco uhrať v Evropě. V Evropě z toho teda byla souboj postup v rámci konferenční ligy. To si myslím, že velmi vyšlo. No ale víme, že to dopadlo dost nešťastně teda vypadnutím proti rakuskému šturmgrázu. tam ale právě musíme dodať, že šturmgráz vychytal velmi dobrou sezónu a on právě ukončil jednu takú dlhú sériu, kdy vlastně Salzburg 10 rokov dominoval v rakúskej lige. takže Grázu ta sezóna vyšla, nie je to nějaká možno prílišná hamba, že sa vypadlo, možno ten způsob, jakým sa vypadlo, je taky trošku, že asi si to fanoušci a Slovana představovali trošku inak. Ale tak... No, zkomplikovali si to sami, že prostě dvě červené no, karty. No, no jasné, no, taká je realita. Neurobíme s tím nič. No a vlastně asi to, co každého zajímá, v Slovánii je to, že ako se opět pomení celé to můstvo. Víme, že je tam strašně veľa kontraktov, které končily. Strašně veľa kontraktů sa už stihlo ale aj rozdať. Tam mm -hmm. můžeme povedať, že Tolič dostal kontrakt do roku 26, Vajs dostal, Vajs mladší týka dostal kontrakt mm -hmm. na ten ďalší rok podpísaný bol vlastne strelec ano do roku 2028, že tam bola uplatnená ta opcia. Ja som sa dokonca dočítal, že vlastně ten prestup bol dohodnutý už minulé leto, že sa ta opcia uplatní, neviem čo je na tom pravdy. Paušek dostal ďalší kontrakt, takže dávajú se kontrakty, niektorí hráči samozrejme odchádzajú, uvidíme to príde, skončil napríklad brankár Milan Borian, Richard Križan, obránce a taktěž Spiros Rizvanis, který vlastně, si, asi přišel v januári mm. z Dacka zadarmo, ani tam vela nehrával, přišel, hned se zranil a vlastně ji už aj končí. Takže podle mě ta hlavná téma a to, o čem budeme diskutovat asi celé leto bude to, že kdo přijde? Či to bude nějaká velká prestavba alebo se opět půjde tým štýlom, že to budou nějaký skúsenější hráči, len aby se urobil nějaký úspech. No, snad aspoň v Evropské lige. Mm -hmm. Tak s tou konferenčnou asi nejako už sme stotožnení, že Slovan tam má tu úroveň prostě byť v tej konferenčnej ligi a zbierať tam body. No a stále sa teda ešte musí nejako vyriešiť otázka, teda, či Vladimír Vaj ostane manažérom Slovana. To je taktiež niečo, čo sa doteraz nevie, pretože Vladovaj starší vlastne on už dlhšie obdobie nejako volá po, po týme, ktorý by bol konkurencie schopný v Európe. Mm -hmm. A zase Samozřejmě. na druhou stranu já jsem slyšel i kritický hlasy z řad fanoušků Slovanů, kteří vyloženě to mm. pojmenovávají tak, že, fakt, že berou uh, Vajse staršího jako toho pohárového trenéra, nebo spíš jako mm -hmm. i reprezentačního trenéra, který fakt je no, jako schopný uh, hrát naproti útoky i proti těm slabším týmům vlastně v Nikea Lize, ale že mm. nedokáže prostě postavit ten, uh, ten tým tak, aby byl do, jako ještě dominantnější, vlastně v Lize jako herně. Mm -hmm. že, že, by z toho vlastně potom mohli, mohli jako víc těžit a být třeba i vlastně jako konkurenceschopnější v té Evropě a mít tam prostě trenéra, který bude nějakým způsobem něco budovat no, bude přesně něco budovat, samozřejmě potom z toho uh, můžou jako i jako větší individuality, můžou se prostě dobře prodávat a už to jakoby, může nějakým způsobem líp fungovat a zatímco tady vlastně se hraje fakt jen na ten výsledek a třeba jako se i upouzadí prostě ty, uh, to, co můžou ty hráči přinést, i když třeba by tu koletu na to měli, takže je i tohle vlastně je všetko. otázka. No? Je to samozřejmě otázka, je to samozřejmě téma, ale ta podle mě často vyplývá z toho, že jaké ambice má Slovan. Slovan má hmm. ambice prostě jednoducho uhrad v Evropě. Hmm. To je prostě ta hlavná ambícia a to je opět ten rozkol mezi tím nějakým pragmatismem. No, to, a to má, tak vidíš jako to, ty to... dominantní kluby v jiných ligách. Vezmeme si třeba tu českou, tak Sparta Sláby jaky hrají jinak v domácí a, a jinak prostě v, v Evropě, že hmm. Já si právě myslím, že je to podmeněné právě na ten jeden cíl. Hmm, hmm, hmm. Asi, asi celé, no. Nevím, můžeme se o tom bavit na druhé straně. Člověk se potom opýta, že aké, aké jsou tu možnosti, aký tu príde manažer. Já si nejako nějakou slova automaticky spájam, právě s Weissom hmm. starším, že on tam ten vždycky nějaký úspech aspoň doručil. Já si popravde myslím, že neskončí, ale ono samozřejmě je to dobrá téma, můžeme se o tom bavit, či teda nie je čas na zmenu. Otázka, ale že ta zmena musí být podporená je právě vedením, hráčmi novými asi nějakým mladšou generáciou konečně, jsme se toho už aj chceli asi a mali dočkat slovane. Či by taký zásah nespůsobil právě nějaký výpadok v té konferenčné ligě? Uh -huh. To je opět uh -huh. téma. Víme, že prostě Slované finančně potřebuje prostě vždycky tu konferenční ligu. Či je teraz zrovna ten čas na to to nějako menit? Opět můžeme o tom věc diskusiu. Každopádně to by mali vědět asi ty vrchní predstavitelie, mm -hmm. že či yep. teraz je zrovna ten správný čas niečo niečo meniť alebo nemeniť. Každopádne ciele na tuto sezónu sú opäť jasné, vyhrať ligu. možno aj mm -hmm. ten pohár, nevypadnout takto spod Brezovou a ísť do ísť do Európy, no si myslím, že asi sen alebo cieľ bude samozrejme Európska liga. Či toto je reálne v aktuálnom Slovane. Ja som skeptický, ale počkajme si na leto. Uh – -huh. uh, Jenom doplním vlastně i to, co uh, na zásobu je vždycky informacemi o Slovanu Peter, tím mu tímto děkujeme, ale uh -huh. uh, že vlastně Slovan má docela dobrý finanční výsledky a údajně by to jako mohlo znamenat i nějaké jako větší investice do kádru. – A to uh, se slibuje už, co se ano, už dost často ano, slibovalo, ano. že budu přicházet hráči za nějaké peníze a uh -huh. potom se to nikdy neudělo, alebo nevždy se to udělalo vlastně mám tady hráček, o kterých se tak nějak mluví. Je to tady vlastně stoper z Podbrezovej, Bartoš, je to další vlastně mm. z domácí ligy Gajdoš, jako C.M. Kostrenčína, Kaprálik, jako útočný hráč ze Žiliny, Robert Mack, že by se mohl no. vrátit vlastně z Austrálie, z Austrálie jako free agent. Mm. oni ho vlastně nevzali, že ho teď nevzal Kalcona. Na euro. Na euro. Uhum. Uh -huh. a potom vlastně další, další posily, které by mohly přijít z jako evropských týmů je Matko uh -huh. z, pravý křídelník z Cely a Vešner z Koperu to ani nevím popravdě po kde je, ale je to středopolař tedy vešner Tyčič Koper je Takže... v uh Slovinsku -huh. jo tam vlastně uh, odtud že jo, tak je tam dobrá uh, minulost tak to, je prostě, tak to je prostě napojení Slovan uh -huh. a títo hráči z Balkánu, to je taká klasika Uh -huh. Tam, že neviem, či nejako ty agenti sú priamo napojení no, na kmotríka, alebo ako to tam funguje, ale je to prostě pravidelná nejaká, ako to povedať, pravidelná prestupová stanica. Uh -huh. Že hráči priamo na Slovensko. A já už som potom veľakrát aj čítal. Samozrejme, asi to niekedy vyšlo, byť napríklad Šporár, ale veľakrát čítam aj v názory fanúšikov Slovana, že nie sú z toho nadšení, lebo hmm. často majú pocit, že tí hráči prostě z tej trasy prídu, ale že mm navíc stojí nějaké peniaze. A že sú to z... úspešných je víc, když máš, že máš Tegrana, no a nevím, že úspěšný, čak letadze, ale... hmm. No jasné, nevím, že nie sú úspešní, len vravím, že niekedy fanúšikovia Slovana ako keby mali pocit, že potom sa nejako zanedbáva práve, nem tá akadémia alebo ta slovenská linka. Kápeš. Hmm. Jasne, že sa to vždycky hrní iba z Balkánu, z Balkánu a že nevždy to přinese potrebnú kvalitu. Uh -huh. no, teraz je like také 50-50 by som povedal, uh -huh. že máme tu aj slovenskú linku, či už teda Trenčín, Podbrezová alebo Žilina a potom tu máme aj tu balkánsku linku. Treba si samozřejmě počkať na to, že čo z toho vyjde. Já ja jsem jinak čítal o tom Tyčičovi z toho Koperu, stredný záložník 23 rokov, že uh -huh. by mal prísť za nejakých 500 tisíc a že vraje to už nejako relatívne blízko. Uh -huh. a i ten Mak vlastně by mohl být taková dobrá, do, dobrý doplnění uh, toho útoku mag vice na krídlách <laughs> yes okay. revival s slovenský Yes. no a potom uvidíme, že právě tyto hráči budou ťáhat slovám Bratislava hmm. a že to ok možno bude omladené teda Davidom Strelcom na hrote. ale hmm. když keď tam ještě keď tam pripočítáme Jurakucku, který opět předložil kontrakt samozřejmě já jsem Juraju velký fanoušik Mm -hmm. Ale vidíš, že opět to bude stát možná menami právě na těchto veteránoch fotbalových. Mm -hmm. Ale on se teď snaží všemi možnými způsoby dostat do zpátky do zdravotního stavu, který by ho opravňoval startovat na euro. Ne? Teďko. Nevím, mm -hmm. jak se na tom vlastně kuco nakonec, jestli, jestli se dal dokupy. Já si Ale... myslím, že to euro má asi jasné. No. Jo, jo. Ale tak on uh, že ho měl nějaký docela složitý zranění a ne, nebylo, úplně, nebylo, úplně, nebylo úplně v ideálním stavu. Uh, nicméně vlastně, jak jsem mluvil o tom uh, omlazování, tak uh, vlastně v zápasu s Ružom Berkom, Uh -huh. uh, tak nastoupil Maxim Mateáš, uh, což je vlastně, uh, bylo mu 16 let a 6 dní, takže je vlastně nejmladší uh -huh. hráč v historii Slovanu. Mám pocit, že v rámci celé slovenské ligy tam ještě někdo mladší byl, to, uh, nešlo by to dohledat. Uh, nikdy jako, žádná taková statistika se jako ne, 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 nevede. <laughs> to by si chcel neví. už hrozně vela. Ale uh, ma, možná to má se dočinit s tím, že vlastně dřív mohli startovat i mladší hráči, ale teď je to vlastně podmíněn tím, že jim musí být alespoň 16 let. 16 Takže, let. Uh -huh. Takže tak no nezadalšího uh, ke Slovanu? Tak toho Gersona jsme už asi nějako mm. načrtli, že to bol asi zrejme krok vedla. Udělal se tam teda právě i uh, ten přestup toho Davida Strelce, to je samozřejmě velmi dobrá správa pro Slovan, tak to nějakoby by, som si aspoň já predstavoval, že by pokračovali, uh, že prostě nějaký mladý hráči s nějakým potenciálom jich do budoucna speňažit, to je určitě mm. fajn ty si doplnil tých mladíkov, my jsme už vlastne vytiahli v minulosti práve toho Marceliho, asi keď zvolíme slovenskú výslovnost toho, mm -hmm. takže uh, toto je niečo, čo všetci chceme vidieť, čo nejako očakávame, no a uvidíme, jaké veľké meno príde. My tu máme ešte nějak také že top momenty, tak já jsem tam vytiahol pomerne akože zaujímavú remisku z Lille, to je určitě mm -hmm. top, něco, čo se udělo a čo se podarilo na Trávníkoch. A z toho, čo se nepodarilo, tak tam samozřejmě máme nějaké prešlapy. Fanoušky samozřejmě vždycky vyťahují tu komunikáciu s týmom, potom nějaké fanshopy, to je taká nějaká pravidelná, pravidelná vec, že toto spojenie fanoušek a Slovany vždy podle mě je nějakou na mieste. potom můžeme mm -hmm. spomenúť zápas proti prípravný zápas proti ruskému týmu. víme, že to bola velká kauza a opäť to meno aj mezi fanúšikmi si asi Slovan velmi dobre neurobil. Navyše nielen medzi svojimi fanúšikmi, ale jednak vo svete. Mali sme tu kauzu Slavia, a hmm. potom tu môžeme mať aj fanoušky, ktorí sice možno Slovan nepodporujú, ale nejako fandemu v Európe, čo môže byť napríklad já. Ja, to asi tiež u mňa akože som si povedal, že pre pána Jana, čo tam robia, že prečo hmm. hrajú proti ruským týmom. Třeba, třeba Trnava teď bude hrať přátelá Aston Villa. No tak to sa to robí do psej matere, chápeš? <laughs> Hej, takže toto jsou podľa mňa veci, ktoré sa nepodarili. Potom samozrejme můžeme vytěnout ten, tú futbalovú stránku, že ten zápas so Štrung rázom, ale ako jsem povedali, Slovan má prostě nějaké limity, které jsou něčím niečím spôsobené. Takže to by som tak ještě celkom možno aj oželel, ale Hlavně ta to, co se děje mimo trávniku, mimo trávniku je to, co se podle mě nepovedlo. Aha. Hej. Počnu s možno nějakými prestupmi, alebo tou prestupovou politikou, že jako ten klub má nastavené, to jako funguje, plus možno způsob, ako ty cíle chce doručit, o tom jsme se už velaké rozprávali. Mm -hmm. jo, jo, tam skupra... i vlastně, Co jsem tak postřehl, tak vlastně v minulým roce, tak, nebo už před rokem, možná víc jak rokem, tak se vyhodilo vlastně scoutingový oddělení Slovanu a údajně mm -hmm. se do téhle doby nenahradilo. Takže vlastně mm -hmm. fakt je to jenom na, na, tom, na známostech prostě s agentama a tak dále. No, s a plus to, ja, vlastně. plus teď, že snad by měl i Kmotrik mladší mít jako nějaký větší pravomoci mm -hmm. a že by teď mělo být ještě víc v jeho režii. Reži, takže vlastně uvidíme, jestli tahle změna je bude bude vlastně k lepšímu nebo, nebo ne. Mm -hmm. Nemáme nějaký úplně inside look, přece jen něco jako The Atlantic nefunguje na, <laughs> na slovenskou ligu, že bychom fakt mali nějakých mm -hmm. insiderů a podobně. Ale z toho, co si povedal, tak ono to tak přijde tak trošku, jako to povedať, autokratické alebo ako to, mm -hmm. to nazvat správně. Víš, že uh, takto si si nepredstavujeme klub 21. storočia. Nevím, ja samozřejmě jsme na Slovensku Máme nějaké limity, jsou nějaké finančné limity, ale opět, keď se mm. tam to porovnáme s tou Sláviou, Spartou a Plzňou, tak mm. tamto to. Tak je asi do... trošku Rozprávali jsme právě o té další, další další práve o tej linke České týmy a Škandinávii a Hej Výber hráčů a podobně, tak mm. tam to je aspoň založené asi na nějakých dátach, scoutingoch, tu se ťahajú hráči z Balkánu, ale ako vravíš, asi to bude iba nějaká linka, po, po, poagentská linka, no. Uh -huh. Já mám vlastně další dvě ještě jako marketingové zprávy, že se docela fanouškují, bylo, že uh, už od februára, tak vlastně nejlepší hráči a hráčky akademie tak uh, vlastně byly vyhlašovaný přímo na, na stadionu během, během zápasu Ačka, takže vlastně tam měli vždycky jako uh, potlesk uh -huh. od zaplněných uh, ochozů na těhlenom poli a další uh, vlastně taková věc, že, uh, Teďka, co jsem to chtěl teďko, uh, pardon. Jako marketingová aktivitu? Jo, přesně tak. Že, že vlastně se stěžovali, že, že hráči mají hrozně málo jako těch marketingových výstupů, že prostě nevznikají prostě nějaký videa, nebo že by měli nějaký rozhovory s hráči a tak dále. A mm. údajně to ani oni nemají vlastně ve smlouvách povinnost mít tyhle ty mediální výstupy. Takže mm. i tohle by se asi mohlo nějakým způsobem posunout, no, posunout vpřed, aby se jako propojil ještě více vztah mezi, mezi hráčem a fanoušky. Ale... Mm. U... Já nevím, nejak... či jsem v nějaké bublině, negatívnej bublině, ale uh -huh. fanoušikou Slovana, ale většinou to prepojenie na ten tým moc silné nie je. Uh -huh. moje pocity, nevím, možno někdo doplní. Uh -huh. No ano, vlastně, uh, asi, asi to tak bude, taky jsem nezaznamenal někoho vyloženě, že by, uh, že by tím Uh, žil jako v tom pozitivním duchu, že by si cítil nějaké velké napojení. Mm -hmm. uh, kromě toho, že jsi samozřejmě prostě ten Die Hard fanoušek, který prostě chodí chodí do toho kotle a, uh, a prostě fadí. no jo, přesně tak. Tak uh, asi se můžeme přesunout teda z klubového fotbalu na ten reprezentační. A asi to nejdůležitější je samozřejmě nominace, ale i nějaké další uh, drobnosti, které se teda dějí okolo české a uh, slovenské výpravy, která, nebo možné výpravy, která se vydá právě na uh, mistrovství Evropy. Do Německa. No. Když začneme tedy tou českou nominací, tak tam bylo několik takových sporných bodů, ale rozhodně ne tolik. Vlastně nepamatuju si nominaci, která by byla takhle jako málo kontroverzní, že, že by se jako lidi tak málo stěžovali. Samozřejmě, že Spartanský fanoušci nedávají na slávisty, slávisti na, na Spartany a tak dále. Ale vlastně až na to, že chybí Panák, vlastně Stoper ze Sparty, který údajně vlastně chybí i ze zdravotních důvodů, protože on jak měl ty dlouhodobé zdravotní problémy, tak přece jenom ten turnaj je dost nahňácený na sebe, že ty, ty, zápasy jdou rychle po sobě. A i vlastně v Lize bylo vidět, že když měl hrát prostě, prostě tedy tomu, středa, sobota, tak to nebylo úplně ideální. Potom vlastně zelený, další, další Spartian na nalevo, tam by se možná nějaký hráč hodil, ale údajně tak, tak, no, taky nejsem úplně jeho velký fanoušek. Nepřijde mi, že má teď úplně výkonnost a tím pádem vlastně jediný hráč na tu levou stranu je David Jurásek z Hoffenheimu. Případně jsou tam už další hráči, kteří by uh, tam mohli zaskočit, ale nejsou primárně levý beci, takže provod nebo, nebo případně sadílek, který ho ale asi budu chtít využívat převážně vedle, vedle, součka v záloze. No. A pak samozřejmě to, že nejde Jurečka uh, jako nejlepší střelec ligy, ale prostě když se koukneš na ty útočníky, Kuchta chytil chorý ložek, tak vlastně všichni mají víc, co nabídnout a Juračka v podstatě jenom střílí góly, když to jako přeženu, ale ti ostatní mm -hmm. mají přece jenom ty, ty jako individuální dovednosti na vyšší úrovni. A ještě musím vyzdvihnout Lukáše Červa, který se tam nakonec se prodral a jsem za ně moc rád, protože toho jsem chválil, že skoro v každém díle, hlavně za ty evropské zápasy, a to je hráč, který by se tam mohl hodit jako na dostřídávání. Prostě jako univerzální voják, který ti zastane všechno a zároveň i ve slušní jako individuální kvalitě. Takže <těk> takže tak. No. Samozřejmě, ta základní sestava se bude u českého týmu hodně těžko odhadovat, protože je tam ten nový trenér a vlastně ve všech zápasech použil něco úplně jiného, jiný do zestavení, jiný hráče. A vlastně i sám říkal, že i v těchto přípravných zápasech, tedy proti Maltě a Severní Makedonii, tak nebude úplně odkrývat karty před tím, než se dostanou na euro a vlastně to primární rozestavení budou trénovat v rámci tréninku, takže jsem na to hodně zvědavý a těším se. Jak mm. je to ve slovenský repre? Tak slovenské nominace je samozřejmě velká kontroverzie. Mm -hmm. Tam se hlavně řešila trojica hráčů, trojica, a tam raz, dva, tři, trojica nebo čtvrica. Čavrič nominovaný. potom čo vlastně mm -hmm. někdy v marci dostal pas Odmietol kvůli tomu japonskému týmu, sorry, že mi vypadlo meno toho japonského týmu, uh -huh, ale uh -huh. odmietol, odmietol reprezentovat, lebo mu vlastně povedali, že len teraz přišel a že by bylo by dobré, kdyby se nějak aklimatizoval, tak vlastně neodlekl na ten prvý reprezas, no a v tom druhom Kalzona povedal, že už teda ho nenominuje. Takže hmm. Čavrič byla nějaká nejaká prvá téma, kedy jsme ho tam vlastně neviděli v té nominácii, druhá téma je prostě Robomak ktorý sa vlastně behom tej poslednej pauzy stěžoval, že letěl až zo Sydney a že hral strašně málo, a že dl, akože dlho letel, ani nehrál, uh -huh. a tak ďalej, tak Kalzona opäť ho nepovolal. Bol tam ešte aj nějaká komunikácia s agentom, čo sa vlastně Kalzonovi nepáčilo. No a potom ten tretí hráč, ktorý nebol nominovaný, tak bol vlastně Valens z Majorky. Tam ale Kalzona vysvetlil, že je to na jeho prianie že vlastně on, on ho nějak oslovil, dal mu čas na rozmyslení a tak ďalej a tak ďalej, ale že Valient to vlastně odmietol. To jsou aspoň správy, které nám nějak prezentoval Kázona. Čili to byly také tři asi nejvíc zásadné jména. Nás vlastně čaká dneska, tu nahráváme 5. 6., nás čaká zápas proti San Marinu, tam uh -huh. se mají otestovat nějaký hráči, potom nás čaká zápas s Velsom, tam se bude opět něco testovat a uvidíme, aká bude teda ta finálna nominácia, z ktorej očekáváme, že vypadnou nejakí hráči, teda uh, myslím, že sa aj tak očekává, že kdo by mohl vypadnout, ale hmm. treba si počkat na asi na ty zápasy, či náhodou někdo nevystrelí, možno se někdo zraní, možno se někdo ukáže uh, je, nejakej... tak Už se zranil, zranil Michal Tomeč ze Slávy, hmm. jako vlastně druhá volba za Pekarika. Vlastně tak, čo je samozřejmé nie je veľmi vhodné, protože my na tých pravých bekov trpíme celkom hmm. dosť. Tešíme sa, ako bude Pekarí tať do kua, Ale veríme, že to Peťo zvládne, že je prostě legenda. No. Se tam tro, dá si dá tam trošku fóra, on si ho tam povodí. Yes. No ale inak akože vravím, že nominácia celkom očakávaná. Vravím, ja mám aj vytipované mená, ktoré zrejme ten res alebo ten škrt akože ich nejako zastihne ale asi si počkáme ten dvojzápas, že se toho môže veľa udeliť a počkáme si na tu finálnu nomináciu. Ja jsem s ním relatívne spokojný, jako vravím, sú tam asi všetci, ktorých jsem tam nějak očakával. Možno škoda toho Čavriča, tože hmm. útočník býva na Slovensku vždycky nějakým problémom, ale tak ja zase chápem aj ten pohľad proste toho kálzonu, že prečo ho nevzal, však musí to mať prostě nejaký, jak to povedať, order, jak to rád, pořádek. Mm -hmm. Pořádek, to je asi lepší slovo. Takže po, po, poriadok. A, poriadok, takže asi chápem i jeho nějaké nějaké důvody, že proč ho nevzal, hej, Však prostě mm -hmm. nemůže to být úplný cirkus, ta reprezentácia. Takže takže tak, jako vravím rámci nominácia spokojný, mám vytypované mená, které to asi asi neurobie, ten res. Mm, pravděpodobně těž... asi Tomáš Rigo z Baníku, uh, to je vlastně vždycky hodně sledovaný vlastně z českého z pohledu, uh, jestli mm -hmm. se teda na to euro dostane nebo ne, ale uh, asi, je, asi je právě ten, to je ten, to, je, to je ten hráč, který zůstane pod čarou. No. Tam uh, se očekává, uh, že by to mohl být právě jeden z dvojice Kadák-Rigo, mm -hmm. že by to vlastně iba jeden z této dvojice neurobil, uvidíme, či se tam dostane Juriš a Tupta, myslím, že Prochádzka, Polijouka, Strelec, Boženík mají to místo, asi jasné, Hmm. vidíme čo Leo Sauer, ten ještě je hodně mladý, vidíme, že či ho či ho sa tam vlastně prestrčí. Potom samozřejmě Haraslin, ten má miesto asi jasné. Uvidíme čo ještě Holly Dominik, či ten sa dostane koša. To sú mená, ktoré to podľa mňa majú nejako, nejako tak by som povedal na hraně, ale asi rozhodnuté zápasy, zranenia a tak ďalej. Hmm. Ale potom samozřejmě ta Kostra, Mustva, Kudská Duda, Bero, rošovský, Lobotka v obraně, tam máme koho, nevím, hmm. Vavro, Škriniar, no ty hráči prostě tam budou, oni budou tvořit tu základnu jedenásku a jsem vědavý popravit na tu ofenzívu, že to se tam nejvíc chytí, to bude naším hrotom číslo jedna, Ako, na to hmm. som asi nejvíc vědavý, vlastně rozhodnú přípravné zápasy a v tom je možná i prvé zápasy, o prvý zápas na, na tom majore, že to ta asi prvý, tak ten si to město nějak vydobije. Hmm, hmm, hmm. jasně, no. Vlastně hodně jsem mluvil o tom, že právě Česko, že má uh, ty přípravní zápasy Maltu a Severní Makedony i kvůli nějakým organizačním uh, jako věcem. Slovensko má San Marino, San Marino, San jako nejhorší vlastně tým v Evropě. Tak myslí si, že je to vůbec k něčemu je takovýhle zápasy, když to jsou, dejme tomu, ta kvalita soupeřů nebude taková? Tak já jsem, tak já jsem viděl nějaké obhájení toho, že proč je to San Marino. Mm -hmm. Že si tam tu niečo skúšať alebo tak. že ako, ja som s tým v pohode, však lepší mm. lepšie nejaký zápas ako žiadny. San Marino si tam minulé zavolalo, myslím, že Svetého Kristofa, aby konečne porazili. A neporazili ich, takže oni vždycky sú na nahypovaní. Tak ak teda Vegenie uznalo, že toto je ten správny nejaký recept, že možno sa dostať do nejakej pohody, možno chcú vidieť tých hráčů, že ako sa ukážu proti takému týmu, ako budú makať, ako sa namotivujú. Ja som s tým mm -hmm. asi OK. Mm -hmm. Mm -hmm. No, tak uvidíme, uvidíme dál, samozřejmě. Jakmile se bude blížit euro, tak se tomu budeme víc a víc věnovat vlastně už teda můžeme přejít nějakým novinkám právě z toho klubového fotbalu, protože už se samozřejmě roztočily i přestupy. Vlastně plechatý teda se vlastně ta hostovačka ze Sparty proměnila v přestup. Je to spojené teda i s Libercem a jejich marketingovou aktivitou, protože jednak představení Radoslava Kováče, který má hodně vlastně pozitivních reakcí, použili vlastně všechny tři ikony, nebo dejme tomu prostě veřejně známí osobnosti, který známe z Liberce, prostě Polí Garant, Jakub Děkan. Co se týče třeba Plzně, tak tam už jsou velký, velký kroky, protože končí Klement, který se rozhodl, teda, nebo Plzeň se s ním rozloučila a odejde do Olomouce a zároveň už představila Slončíka jako první vlastně asi nejtalent, nebo vyhrál vlastně i nejmla, jako obě sezóny nejmladší dobrého mladého hráče ze Zlína a taky vlastně se ty hostování Dveha a Suarého Zviškova proměnili v přestup. Krasniči, křídelník, který má 188 cm, je to vlastně kosovský křídelník z rumunské ligy, tak by mohl vlastně posílit Spartu a je tam taky jedna další kauza, a totiž, že tady trenér Kladrobský z Českých Budějovic, tak po vlastně té udržení ligy, po tom, co vlastně porazili v baráži Táborsko, tak se skrze média pustil do vedení Českých Budějovic že vlastně se tam tak nějak přímo i nepřímo postěžovali jinak na to, že hráčům nechodí peníze, celkově to vedení jako nic moc a tím pádem i vedení na to jako ostře reagovalo, vymezilo se vůči těm výrokům a možná Kladrubského propustí. Takže co říkáš i na tohle kauzu? <laughs> tak čo, pusí se do, do je dobré, ne? To se vypláca. No jasno, to je vždycky, když je tě někdo. <laughs> No, a tak vypláce, pravděpodobně mě tam máš i, tím. jo. Pravděpodobně máš i nějaký, jako, ve smlouvě, že nesmíš, jakoby, řídit no, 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 však to je jasné, ale tak tam už je to asi tím pádom jasně nasmerované, ne? že kam to speje, takže to už je on mm, také, mm, že mm. už to na sebe vypustíš a věš, co keď ale ne, kdyby rozprávat, například. Yes, yes. No, uh, pak je tam zajímavý příběh Blahuta, uh, který uh, vlastně hostoval v Podbrezové a… Nebo z Podbřezovy na, na Slovácku, a oni se tedy natrvalo chtějí koupit, respektive už to mm. udělali. A Slávě ho roz, ro, dokonce po něm kouká, takže by se ho rovnou chtěla vzít k sobě. A pak tady byla velká uh, vlastně mo možnost uh, velkého transferu, že by šel chodí do Slávě, což by asi yes. nepřežili v Farošce Slávě, ale pravděpodobně z tohohle přestupu sešlo. Ale. A, jsem a takže hm, takže, takže tohle to se nejspíš Mě je nestane. je to fanoušek z party? Uh, jo, taky se o tom mluvilo, no. Mm -hmm. Ale i Spartě ho nesnášej, že jo? On řekl, dlouho, nikdy <laughs> uh, <laughs> ze Spartu jako nic moc neměl, jenom je frá, nebo byl její fanoušek uh, dříve, no? Mm -hmm, Takže. Okay. Takže tak, no. Velký plán je samozřejmě Liberce, už mají podepsanýho víceméně Ichu, právě Kováče, Plechatýho. Jedná se o tom, jestli vlastně Michal Hlavatý z Pardubic, ho vlastně Kováč tam vedl, tak jestli půjde do Baníku anebo do Liberce. Teď jsem, co jsem poslední zaznamenal, tak by spíš měl mířit do Baníku, možná i skrz to, že Baník, která hraje evropský poháry, ale těžko říct, jak tohle to dopadne. No? Co na Slovensku, nějaké nějaký novinky? Uh, tak rieši se dost intenzivně ten Robert Mac. který jsem zachytil někde uh, Matuša Kmeťa z že by mohl být pos, uh -huh. uh, posilou vlastně do Feynordu. Já ja jsem se zamrál, ale na také větší věci. Uh -huh. uh, potom máme tu, že vlastne Slován Bratislava uh, rieši ľavého Beka a jedným z těch Bekov by mohl být Joao Mendes z FC Porto, Bečka uh -huh. FC Porto. Takže také to nějaké Uh, ďalej tu máme Jakuba Holubeka, který sa vlastne po 8 rokoch uh, vracia zpět do AS uh -huh. On tu vlastne hrával za Glivice. Uh -huh. uh, to by sme tam, tam ešte mal. Zmluva na jeden rok plus opcia. A to je asi všetko. Plus samozřejmě tí hráči strašne veľa odchádza, strašne veľa ich prichádza. Ja som tu zobral takéto najzajímavejšie, čo jsem našel, A napojené možná na nejaké väčšie týmy. Uhum, uhum. už jsme o rozprávali, tam je strašně velký výpredaj, strašne strašně velká Žilina bude opět predávat, opět někdo přijde, ale to je také bych som podal, že hlavné, čo ma jako zaujalo Jo vlastně uh, ještě v souvislosti s těmi Čechy v zahraničí, tak musím zmínit Dominika Janoška, který dotáhl vlastně i svoji produktivitou Bredu do pro, uh, do R divizí do první nizozemské ligy uh, jsem zvědavý, kam ho to katapultuje, jestli zůstane v bradě, nebo jestli po něm šáhne třeba i nějaký klub z té top, dejme, z té špičky České ligy, po, pravdě, po případě, jestli zemsku někdo, to může být taky zajímavý příběh na sledování, ale asi takhle by to bylo všechno. Kouče, kouče týdne asi vyhlašovat nebudeme. Možná kováče za to, za to představovací video. Yes. <laughs> A Franzu <stráka laughs> za zatrvaně. Yes. Může, může být. No tak jo, moc děkujeme, že jste to poslouchali sem, rozhodně budeme rádi, když nás budete zásobovat nějakými svými insight informacemi, pokud, se, pokud máte okolo svého klubu a pokud vám chybí povídání právě o něm a cokoliv vás napadne právě k tomuhle tomu dílu, tak rozhodně neváhajte psát. A tímto je tedy pro dnešek vše a budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Čau tě.